kapitola 0 až 15 a strana 12. Podíváme se do prvního cvičení, ale než se do něho podíváme, tak se si prohlédneme Matýsku v obchod, co dneska prodává. Korunu za 10 korunů, kašpárkovskou čepici za pěti korunů, škrabošku za čtyři koruny a čepičku za tři koruny. Přemýšlí tady ještě o směnění peněz. Dvě jednokoruny si můžu vyměnit za jednu dvou korunu, pět jedno korun si můžu vyměnit za pěti korunu a deset jednokorun si můžu vyměnit za deseti korunu. Jdeme do prvního cvičení. Přečti, spočítej, vymaluj a napiš. Jdeme číst. Mila kupuje korunu a čepičku. Kolik korun musí mít na nákup? Tak. Koruna ta stojí 10 korun. Z názorním si to 1 2 3 4 5 6 7 8 9 desíti prázdnými kolečky. Čepička, tři. Tři koruny, jeden, dva, tři. Tři plná kolečka. Deset prázdných, k tomu tři plná. Kolik je to dohromady? Deset. A tři rovná se třináct. Doplníme Odpověď míla musí mít na nákup 13 korun. Podíváme se do peněženek. Takže teďka zaplatíme těch 13 korun. Takže v první peněžence 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 a ještě do 13, 11, 12, 13. A jak to bude v té druhé peněžence, tam nemáme jedno koruny, takže na 13 korun. 10 korunů a tady 3 koruny složím z 2 koruny a ještě koruny. Podíváme se na další slovní úlohu. Přečteme. Kamil má 15 korun a Kupuje Milanovi kašpárkovskou čepici. Kolik korun má kamil po nákupu, tak má těch 15 korun. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oddělím si. A 11, 12, 13, 14, 15, a jdem kupovat tu čepici, ta je za 5 korun. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti. Příklad 15 bez pěti rovná se 10. Kamil má po nákupu 10 korun, takže tady jsou dvě peněženky s 15 korunami, takže tady jdeme zaplatit 5 korun, 1, 2, 3, 4, 5, 5 1 korun a v té druhé, tady 1 koruny nemáme, tak využijeme toho, co nám tady Matýsek radil v té bublině, že místo 5 1 korun můžu škrtnout nebo si vzít jednu 5 korunu. Takže to je takhle. Podíváme se do druhého cvičení. Přečtí, prohlížej první cvičení a vyber. Jdeme číst. Míla kupuje korunu a čepičku za 13 korun. Koruna za 10, čepička za 3. Podíváme se, ano... Takže to tam takhle bylo: 10 a 3 rovná se 13, není problém. Ano, je to tak. Kamil má po nákupu Kašpárkovské čepice 10 korun. Tam si myslím, že v tom prvním cvičení, podíváme se, Kamil tady, že měl 15 korun. Čepička ho stála 5 korun, takže 15 bez 5 je 10. Tady je to tak napsané, i tohle je pravda. Takže dnes jsme prošli celou stránku 12.